Já jsem nekuřel abstinent. Nehrajte si na to. Mě to připomíná moji svatbu, nebo třeba, když jsem zapínal Aničku, jo, jako prostě každý si chce se mnou připít, jo, pak je to dítě zdraví. Tomu se říká chod do píči. Neříkám nic, Tereš. Natáčíš, vole. Protože ta chemie, já jsem měl s tím Ale Ryťo, máš jasno. Máš jasno. Je to krásná kývka. Protože Má ty vole o tom nikdy nepřemýšlel. To je špatný, pane profesore. Nepojď nás. Jak to voda? Taková tady. To znamená, stále. Co to myslíte, pane profesore? Já jsem vlastně mladý. To nechtěj ani vědět. Víte, co je na tom školním učitelství prostě nejkrásnější? Že já jsem pořád mladý. Tak to jo, šéf. Mladí účedu. Vy mi ze mě děláte. Arbeit macht frei. Pak bychom jeli jinde, ale. Cože? Museli být